Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Vychovávej s láskou. Dnešním hostem je Martina, vychovatelka z dětského domova v Unhošti. Martino, ahoj. ahoj. Taková první a základní otázka je, jaký je rozdíl mezi diagnostickým ústavem, výchovným ústavem, klokánkem a dětským domovem, protože spousta lidí tohle zaměňuje. Mhm. Tak asi začneme tím dětským domovem, když už se o něm bavíme. Tak náš dětský domov patří mezi dětský domovy rodinného typu, což teda znamená, že k nám přijdou děti na základě nějakého opatření, anebo k nám chodí právě z toho klokánku, kam chodí většinou z toho důvodu, že třeba se okamžitě něco stalo. Jo, většinou je tam odvezou, k nám už chodí teda na základě většinou nějakého soudního rozhodnutí. My se prostě staráme, nebo měli bychom se starat o děti, které jsou nějakým způsobem jako psychicky zdraví, když to tak řeknu. Ale ono, jako starat se o děti psychicky zdraví, když jsou v ústavní výchově, to plně jako nejde, že samozřejmě. Mm. Takže ale měli by, měli by splňovat nějaké jako v parametry s tím, že by jako napadat ostatní děti nebo, nebo, se nějak sebe poškozovat, páchat sebe vraždy, jo, prostě nějaký takový způsob, který my úplně jako nedokážeme ohlídat. Takže my vlastně fungujeme tím stylem, že máme v dětském domově šest skupin, rodinných skupin, jsou to takové byty, kde prostě mají děti svoje pokoje, já mám třeba čtvrtou skupinu, kde máme prostě čtyři pokoje, na tom jsou vždycky dvě děti, nebo když jich je tolik, tak jsou po dvou, někdy jsou i sami. Já mám třeba dvě holčiny, které jsou sami v pokojích. A je tam vychovatel, na kde je teda ten vychovatel, dělá tam prostě různý papírování nebo i s těma dětma tam různě, jako děláte různý program a tak podobně. Ale fungujeme prostě s tělem, že jako suplujeme tu rodinu, že normálně prostě spolu třeba vaříme o víkendech, nebo nebo spolu hrajeme hry, nebo spolu prostě děláme úkoly, mm. prostě jste fakt jako nebo seš fakt jako v roli toho toho rodiče, no. Když to uh, diagnostický ústav, tak tam se děti posílají na základě nějakého doporučení, ať už je to třeba od nás dětského domova, nebo i ze školy. A většinou uh, tam teda rozhodujou, kam přesně to dítě patří. Buď teda, jestli jako spadá pod ten náš dětský domov, jestli je ještě jako psychicky zdravý, jestli tam nejsou nějaké poruchy a různé věci. A nebo jestli už je to špatný, kdy už třeba, nevím, už je třeba i kriminálník nějaký, jo, spáchal nějaký trestný čin nebo něco. A potom teda na, na, základě rozhodnutí toho diagnostického ústavu, kde teda tráví maximálně, myslím, že 8 týdnů, tam teda dělá to rozhodnutí samozřejmě psycholog a speciální pedagog a spousta lidí, tak potom putujou, ještě vlastně buď funguje dětský domov se školou, kam dost často chodí děti, kteří který mají třeba problémy s docházkou do školy, ale funguje to jenom do 15 let, to je vyloženě jenom pro základkový děti. A taky se tam dost často umistují děti, které mají jako různé hodně těžké psychické poruchy, že třeba musí být medikovaný, musí být pořád pod dohledem a tak. A i jakoby nějaký ty malý delikvence tam taky jako dost často mývají. No a úplně tím posledním stupněm tak je ten výchovný ústav, kam už jako jdou děti, které právě mají problémy právě v té výchovné sféře, že teda dělají nějaký trestný čin nebo, nebo, třeba často utíkají z dětského domova prostě, jo, takže nebo berou drogy, to je taky hodně hmm. jakoby častý, problém. No a tam už, tam už jsou, myslím, že tam berou děti snad od 15 let a co jsem, co jsem, tak četla, tak ta hranice může být i ve 12, když je to fakt jako nějaký hodně těžký, hodně těžký delikvent, tak ho berou od těch 12 a tam jsou do těch 18. No, ale já bych řekla, že některé ty výchovné ústavy to už je takový předchůdce, jakoby takový o to vězení. No, jakože, oni se je tam teda samozřejmě snaží jako napravovat, že to je, to je jasný, od toho to funguje, ale Nevím, jestli úplně vždycky se to setká s úspěchem, no už jenom kvůli tomu, že třeba ty děti už jsou rovnou jako škatulkovaný, víš, že prostě, ale ty jsi tady něco pravé, tak už je jasný, že jako. Nebo? Že to práce že na něm, že, už... no, že už to prostě, jako, že už s tím jako nic neuděláš prostě, hmm. tak si myslím, že to je jako vnímaný. No. Další takový velký téma toho je, že i když ty děti se dostanou do nějakého takového zařízení, tak mají na ně práva. A jsou to prostě rodiče, který přesně zanedbali péči, jsou to alkoholici, narkomani násilníci a stejně, protože je to biologický rodič, tak mm. na to dítě má právo, i když je umístěný do ústavní péče. Mm -hmm. Jak Je to jako v té realitě, jak to funguje, ta spolupráce? No, tak jako ta spolupráce s těma rodičema, to je... Ale asi bych řekla, že prostě v, jako v opravdu 90% případů, je to strašně těžký s nima jako nějakým způsobem vít. Jo, protože oni za prvý teda těm dětem naslibují hory doli, jo, že prostě jo, teď určitě o víkendu přijedu, jo, teď určitě si tě vezmu na prázdniny, ale ono to tak vůbec není, že jo, ve finále prostě. A teď jako vysvětlují tomu dítěti, třeba pětiletým dítěti vysvětli, že prostě proč si pro ně ta máma nepřijde. Jako, jo. Takže celkově ta spolupráce je jako hrozně těžká, jako jo, když třeba od nich teda něco potřebuješ, teď jsme třeba řešili problém, že uh, holčička potřeba odstranit mandle, takže jsme schánili její maminku, jenže její maminka prostě jako těžká schizofrenička, takže automaticky neexistuje prostě. Žádný podpis vám nedám, prostě jako nepotřebuje tu operaci, vůbec si absolutně nezjišťovala, proč to jako potřebuje ta holčička. No a nakonec to jako dopadlo tak, že oni tu matku zbavili rodičovských práv, ale to je opravdu jedno dítě ze tak, když se to jako povede. Pak u většiny, u většiny to prostě funguje tak, že někde naháníš, nebo to prostě hrozně dlouho jako stagnuje, víš, jako nějaká tady ta situace. Takže a oni se neuvědomují, že tím ubližují především tomu dítěti. Oni si myslejí, jako, že haha, to jsem na vás vyzrála. Jo, víš, prostě, jakože. Ale jakože tím ubližuje tomu dítě, jako dítěti, to jim vůbec, vůbec jako nedochází. No. Takže to je jako docela zamazat. Hmm. No, jako je to šílený, že jako rodič, který o to dítě se nestará, má práva rozhodovat o tom, jestli půjde na nějakou operaci nebo ne. Tohle mi přijde jako hrozně jako nedomyšlený. A jako šílený. Když jsme ještě u těch rodičů, kdy se teda stane, že to dítě je ústavně teda odebraný, jak probíhá takový příjem novýho, novýho dítěta? No, hele, probíhá to, probíhá to následovně. Oni, oni je teda buď zařadějí do toho klokánku, což je vlastně takový jako taková, jako když je krizová situace, opravdu není nikde jinde místo, tak je odvezou tam, ale tam můžou být maximálně půl roku. A ještě, když teda u nás je místo, tak náš pan ředitel dostane teda echo, jestli bychom jako měli místo, že mají třeba dvě děti, já nevím, první, druhá třída třeba. A jestli na ně teda budeme mít místo, no a pan ředitel obejde skupiny, nebo prostě jako ví, že ho, koho máme v dětském domově, a řekne, jo, měli bychom tady prostě na skupině místo. A ještě dost důležitý point je, že oni chtějí, aby sourozenci byli vždycky spolu. Uh -huh. Takže prostě musí být minimálně dvě místa na té jedné skupině, což někdy jako je strašně těžký, těžké. Takže ještě přehazuješ třeba ty děti, kteří už jsou zvyklí, tak ještě musíš přeházet, aby jako byly ty sourozenci spolu. No a přijedou nám ty děti, dost často jako nemají ani nic, jako nemají třeba ani tašku do školy. Když jako oni je prostě jako vezmou na základě nějakého prostě tady dostaneš rozhodnutí, že to tak bude. Takže je prostě vytrhnou z té rodiny a přivezou je k nám. A teď jako některé děti jsou takový, že prostě se tě bojejí, že protože nevědí, co od tebe mají čekat. Potom, co se jako zažili doma, tak se asi bojejí, že třeba bude to samý u nás. A nebo jsou zase hodně otevřený. Jo, že prostě jako najednou jsou rádi, že prostě jako se dostali z toho prostředí a že vidějí hlavně další děti, že jo? takže pro ně je to jako... Mm. Tady jako ta adaptace těch menších dětí je vždycky lepší, než když nám přivezou třeba nějakého Puberťáka. protože ten už je tak v takový té situaci, kdy jako samozřejmě celý svět je proti němu, že jo? a jako jeho máma tak je nejlepší třeba na světě a jako co my si tady dovolujeme říkat, že jeho máma nezvládá péči. Víš, takže tam je pak někdy jako navázání toho kontaktu docela, jako, docela hodně složitý, aby jako nějakým způsobem si k tobě vybudoval tu důvěru, víš, což někdy se ti taky nepovede, jako jo, mm, kdy prostě ty je děti jako odmítají vůbec jakýkoliv jako kontakt. Ale u těch menších dětí, tak tam mám většinou zkušenost, že se jako adaptovali docela rychle, víš, že prostě se jako zvykli. Stává se někdy, že třeba ten rodič odmítá to rozhodnutí soudu a třeba vám tam dělá nějaký scény? Stává, to je jasný, že stává. To jako, to jsme si tam, si myslím, zažili asi všichni, co tam pracujeme, že prostě dost často se teda stává, že oni jezdějí na víkendy, na ty výjezdovky, my tomu říkáme jako výjezdovky, což znamená, že prostě na víkend teda si je rodiče normálně vezmou domů, pokud tím to dovolí sociálka, jo, ale to je zase věc, kterou já nevím někdy prostě jako co považují za vhodný prostředí pro dítě. Protože když přijede kluk z Vánoc a řekne vám, že jim nešla teplá voda a že jim nešla elektřina, tak já úplně nevím, jestli to je vhodný prostředí teda. Jestli ti stačí, aby si si postavila na Václaváku stan a je to hned vhodný prostředí pro dítě, nebo jako... No, jasně. Víš, jako prostě... Takže to, buď, buď se dohadujou jakoby s náma, víš, že teda oni si prostě přijdou třeba v jakýkoliv den chtějí, my máme stanovený návštěvy, jsou to středy a neděle, když vyložně nejedou na ten víkend, tak můžou chodit ve středu a v neděli. Takže dost často si prostě chodí, když chtějí. A ty ty děti prostě mají jako nějaký kroužky, chodí do školy, potřebuje se učit, nebo prostě se na večeře, víš, a oni si myslí, prostě, že přijdou v pondělí šest večer a že se zblázníš, jakože teď okamžitě. No a ale moje dítě, proč mi ho nedáte? A už to, hmm. už to začíná, víš, jako prostě, prostě to tak nejde, prostě teď je 6 večer, teď se jdou najíst a jako pak prostě jako je nějaká pohoda a budou spát, protože druhý den se jde do školy, tak prostě jako víš a teď se s nima dohadovat, to je jako to je vlastně úplně bezpředmětný. To nemá mm. smysl prostě, protože stejně jako je to úplně o ničem. No ale často se stává, že z té výjezdovky třeba nepřijedou tak, jak mají. Mm. Tam prostě máme kluka, který je třeba dva měsíce v kuse doma, kdy jako maminka tvrdí, že je nemocný a víš, a, ale on jako třeba dva měsíce nechodí do školy samozřejmě, že jo? A jako tam se taky jako nic moc jako neděje, víš, prostě nikdo to jako nějak extra, hmm. jako nechci říct, že by z naší strany to nikdo neřešil, my si myslím, že to řešíme až dost, ale prostě ta sociálka, prostě tam víš, je jako, ta sociálka, tam ne? je jako velký problém v tom, že prostě jako oni to jako tak nějak nechávají, víš, mi přijde, hmm. prostě fakt on je jako dva měsíce doma a měl prostě mi vězovku na víkend a je evidentní, že ta máma prostě lže, že tomu klukovi nic není, jako jo, prostě. Hmm. takže jako to je asi největší problém tady, tady ty návraty jako z těch výjezdovek anebo prostě nebo tam je ještě jedna maminka ta si bere dva kluky dva bráchy a ta si to je třeba taky přivede v kolik chce to tady tady je třeba přivedla v půl desátý večer jako víš hmm. prostě jestli to přijde normální jako v neděli v půl desátý když ty kluci prostě pak jako tohle jeden zase musí fungovat a má prostě jasně stanovený že tam mají bejt do 6 hodin hmm. ale jako jako tohle je hrozný, no. Když se bavíme teda o těch výjezdovkách, to je jako taky důležitý téma, že prostě ty rodiče teda mají právo to dítě navštěvovat a ty děti tam teda můžou jezdit. Mm -hmm. To na základě jakoby rozhodnutí toho, že sociálka tam udělá nějaký šetření a rozhodne, že... Jo, tady je vhodný prostředí pro to, aby tam to dítě jelo. Jasně, takže když tam prostě třeba plácnu, jo, jídlo a pití a svítí se tam, ale rodič je násilník, tak to dítě tam no. stejně může přijet na víkend. No, mně to, to tak připadá, jako já, abych ti proto řekla, tak jsem nikdy jako nebyla u toho, když ta sociálka jako jde do toho bytu to zkontrolovat. Mm. A určitě v dohledný době jako plánuju udělat minimálně nějakou praxi, abych to viděla, jako jak to je, protože já se za neumím vysvětlit, jako co je pro ně jako dobrý prostředí pro to dítě. Mm. Víš, jako to, že prostě v ní teda spousta rodičů to dělá tak, že jde teda na, tam je na armádu spásy, tam si nafasujou jogurty, víš, zaplnějí si lednici a Aspoň na ten jeden den, aby to jako vypadalo, že tamto dítě může přijet, ale pak když se ti vrátí z toho víkendu, tak vlastně slyšíš, že prostě neměli co jíst, máma tam ani nebyla, nebo byla úplně jako zlitá, víš, válela se na gauči a dělejte si, co chcete. Hmm. A teď prostě máš třeba tři sourozence, holce je třeba 12 a už automaticky v roli té matky. Protože jo. prostě máma, jako ta tam, ta tam válí, že jo? A nebo máme prostě dvě holčičky, jedna, jedný je pět, jedný jsou tři a už ta pětiletá byla v roli tý matky prostě. Hm? Tam se ani, tam se snad ani neví, jestli tam máma je nebo není, tam se teď nejsem jistá, víš, ale to je prostě já, jako a hlavně teda další problém je v tom, že my kolikrát ani nevíme vlastně o těch dětech nic, oni nám je přivezou a bez jakýchkoliv papíru ti je dají, a jak ty máš vědět, jak s tím dítětem pracovat, když nevíš, čím si prošlo? Hmm. A zjišťuješ to vlastně až v tom okamžiku, kdy třeba jdou večer spát, ty přivíráš dveře a to dítě začne hystericky plakat, že prostě nezavírejte mě tady. Víš, jako a teď zjišťuješ, jo, OK, dobře, tak to dělat nebudu, protože asi nejspíš se něco takového stalo nebo je v noci, budějí jako různý ty děsi, víš, dě jako mm. prostě začnou pahistericky prostě ječet na celý pokoj. A teď co se děje? A ty vlastně nevíš, jako vlastně, vlastně to je hrozný freestyle. Ty, víš, no, to je prostě hrozný freestyle, jako starat se o ty děti, protože ty nevíš vlastně s čím přijdou a oni třeba nějaký papíry vyplavou na povrch až třeba za půl roku. A to už tak, ty, nějak, už tak nějak jako... ty děti jako se teda aklimatizují, víš, nějak se jako zvyknou, ty si zvykneš na ně, ty si vlastně jako Najdeš, co asi taky vadí, nebo víš, jako. Ale je to hrozně těžký, protože jako tak automaticky, když ti přijde malý dítě, tak. Tak, tak, si tak tak, tak ti třeba pomazlím, víš, nebo to, mm. že si než tak jim to chybí, ale u některých to třeba víš, jako teď úplně víš ten pohled, jako Nechci. že se tě bojejí, nebo to. A vlastně nevíš, jestli teda můžeš, nemůžeš. Když mm. to třeba vidím jako strašně velký problém, že prostě ty vlastně nevíš, jako s kým pracuješ. A celkově je problém, že tady ty návštěvy hrozně musí narušovat ten psychický vývoj těch dětí. A celkově ty ho třeba se snažíš dostat nějak, do nějakého stabilizovaného hmm. stavu, když to takhle jako nazvu. A pak teda jede na ten víkend. Z víkendu se teda může stát měsíc, protože se maminka rozhodla. No, to, to, to prostě... si přesně zmínila jako docela důležitou věc. No a že... potom jako přijede a ty vlastně začínáš od znova. Jo, jo úplně, úplně od znova. A teď třeba oni ti dají třeba rozhodnutí, že matka si požádá o svěření do péče už třeba ty děti byly jednou nebo dvě holky, byly už v ústavní péči. Vrátili je mamince, po půl roce byly opět znova v ústavní péči. A maminka si opět žádá o svěření do péče. A ty holky odjedou by vždycky na poslední týden v měsíci, kdy teda máma se jako má postarat o školu, že o všechno. Teď oni bydlejí prostě třeba někde na druhé straně Prahy a ty, ty holky chodí do Unhoště, prostě do školy, jo? takže si představ, kolik hodin jenom musí stávat. A samozřejmě to chodí tak, že onem napíše, že jsou nemocní, nebo prostě víš něco takového. Tak jako jestli tohle někomu přijde normální, a jestli tohle někomu přijde jako vhodný prostředí pro výchovu dítěte, tak to absolutně jako nechápu, co jako to je, to je víš jako prostě. Šílen. Tebe jako pedagoga vlastně, ty vlastně jako nesmíš nic ty nesmíš těm dětem sebrat telefon, když prostě jako stráví na telefonu 90% času a potřebuješ, aby jako fungovaly, protože prostě to nejde, že jo, aby jenom seděli a koukali. Potřebuješ, aby prostě si dělali domácí přípravu do školy, víš, prostě je toho miliarda, nebo je učíš prostě základy vaření, fakt chceš, aby jako byli do života nějak připravený. Ty jim nemůžeš ani ten telefon, protože okamžitě na tebe někdo naběhne, že prostě to jako není v tvojí kompetenci to udělat. A co je teda ve vaší kompetenci? Vlastně jako by nic, když to tak, víš, my nesmíme zakřičet, nesmíš vlastně, nesmíš teda jim ten telefon, samozřejmě nesmíš být, že? tak, to, no, je tak jako to, jako kasika, to je jako klasika, to je to je jako, vůbec nebudu zmiňovat, ale vlastně jako nesmíš jako vůbec nic, no vlastně Víš? A nejhorší na tom je, že oni to hrozně dobře vědí, že to tak je. Oni si to jako umějí zjistit. Takže když jsou nějaký situace, kdy se snažíš, jakoby, samozřejmě většinou z těch starších, že jako vychovávat, tak oni ti řeknou, ale ty mi nemůžeš zít telefon. Protože prostě nesmíš. Míš a už to jede, a už je to to. Takže je to jako docela... To je jako strašně, strašně náročný, no. Hmm. Pak jako je dostávat nebo ty jejich hranice zase jako určovat jako ty správný pokud prostě mm. rodič je učí to, že je normální nechodit do školy, hulit a tak dále mm. chodit právě furt opilej, tak mm. je pak hrozně těžký jako na něj zaspůsobit, že to jako není dobře a i to dítě podle mě v tom musí mít hrozný zmatek jakože neví, co je správný a co ne a je to mm. hrozně těžký pro něj jako to rozlišit No, je to, je to, určitě, no. Jako oni právě, když se pak vracejí z těch víkendů, víš, tak i ty malí jsou tím jako hrozně poznamenaný. Za prvý teda to, že je zase znova vytrhneš z toho jejich prostě prostředí, na který byli zvyklí třeba prostě pět let a najednou ta máma tam není, že jo. Teď je tam prostě nějaká cizí teta, víš, jako tak je zase vytrhnou a zase jednou prostě za nějaký půl rok zase najednou si na ně někdo vzpomene, tak, tak si pro ně ten táta přijede, vezme si je a zase po víkendu je vytrhnou a pak víš, a pak to zase zakážou. Jako... Podle mě i žijou v nějaký jako naději, že se vrátí do toho domova a furt je to tam jako takovýhle, mm. jako je to jako... A oni i ty rodiče jim to hrozně slibujou, víš, to prostě to jsou věčné telefonáty, že a už máš připravený pokojíček, víš, a za týden budeš doma. A ono to tak jako není a teď prostě jako, co ty jim máš říct, jako máš jim říct, jako, že to tak není, že prostě jako táta lže, víš, a teď prostě samozřejmě mi se staví do té pozice toho, že no to není pravda, jako. To by mi prostě nikdy nalhal, že, No tady je důležitý zmínit, že fakt jako to dítě toho rodiče bezmezně miluje, ať je jakýkoliv. Přesně tak, no a je to, je to v jakýmkoliv věku. Víš, že jako opravdu s tím mám zkušenosti, jak u těch pětiletých, tak i u těch pubertáků. Ne teda u všech, jako, jo, jako některý pak už postupem času pochopili, že prostě ty rodiče jako nefungují a vlastně mají lepší vztah s náma, jako s vychovatelem a víš, než, jako, než s těma rodičema, no. Ale u některých prostě to nevysvětlíš, prostě pro ně je ten rodič bůh, já neříkám, že to je jako špatně, ale myslím si, že většině by fakt prospělo, kdyby nebyli tolik jako vázený na tu rodinu, protože ta je hrozně tahá dolů. Víš, my jsme tam třeba, my jsme měli kluka, který byl v ústavní výchově fakt jako od malička. Já už jsem ho teda zažila jako pubertáka. Ale teď najednou prostě v těch 15 letech se ti vozve máma prostě, že jako my si tě vezmeme na víkend a my bychom tě teď si chtěli vzít, víš, jako a budeš k nám už nastálo. A teď on jako, on byl takový, že ještě by měl takovou lehkou mozkovou dysfunkci, prostě ta máma jako byla těžký feťák, víš, takže se to na něm tak podepsalo a on jí to všechno hrozně jako baštil, víš, že je to super a najednou mi vychovat prostě do té doby to bylo všechno jako docela dobrý, víš, jako mm -hmm. prostě jo, to v se... pohodě a najednou jsme byli prostě plně poslední tam hům, ceste, víš, prostě a vůbec jako tej mi tady nebude říkat, co mám dělat, víš, a už to, už to jelo. No a jako dopadlo to tak, že ten kluk je ve výchovném ústavu, že jo? Protože oni si ho nevzali, vyprdli se na něj, zjistili, že z něj nes, jako nebudou žádný peníze, protože si mysleli, že mu 15, tak už rovnou šoupnou někam do práce, jo. aby jim vydělával, jenže on jak je prostě jinde, tak to nejde, že jo? No a je ve výchovném ústavu a, a co teď s něm, víš? Jako, jak, jak, to jako dopadne prostě? Jako blbě, že jo, samozřejmě. Takže kdybychom to tak schrnuli, tak většina těch příběhů je fakt jako smutná. Hmm, většina je smutná, no, jako ty rodiče prostě, jako víš co, kdyby chtěli udělat změnu, tak tu změnu prostě udělají. No jasný. a nebudou o tom jenom kecat, jakože, hele, já se fakt změním, hele, já fakt přestanu prostě pít, jako všechno bude super. Jasně, no, tak si, tak si to zkusejí na půl roku a jsou tam za půl roku zpátky. Hmm. Prostě za tu dobu, co já dělám v domově, tak každý, když to dítě šlo zpátky, jako do péče rodičů, tak jsem každý za půl roku vrátil zpět. Hmm. Na no to jsem se právě chtěla zeptat, jako nějaký procenta, jestli dokážeš říct, kolik dětí fakt se z toho dětského domova vrátí zpátky k těm rodinám s tím, že se nevrátí už do toho dětského domova? No, tak to si myslím, že budou tak, já bych řekla tak 2-3 procenta. Mm. To bude fakt jako hodně málo, protože prostě Určitě jako... je vždycky svůj důvod, že prostě no, tam no, dostanou. No, jasně. No. A nebo, nebo to bývají ty děti, kterým už je 18 a vyletějí z toho hnízda, že prostě se jako vracejí pak k těm rodičům, ale oni se tam vracejí z toho důvodu, že jako nemají, to kde by jako začli. Hmm. A to není o tom, že by my bysme jim nenabídli jako nějakou možnost toho startu, ale oni toho prostě nevyužijou. Víš, oni mají pocit, že že jako, a teď je mi 18, teď jsem prostě největší king a vy mi tady všichni víš. Mm -hmm. Vy jste mi tady jenom, tady vy jste na mě byli jenom hnusný, vy jste po mě furt chtěla, abych chodil do školy. Yes. A teď jako mám mít pracovat, no to vůbec jako. Mm. Víš, a to se jim fakt, to jsou prostě sponzoři, kteří nabídnou tady bydlení, práci, všechno mají prostě na stříbrném podnose a oni ti prostě řeknou a teď vyjíždí někam a já s udělám podle sebe. Na to jsem taky jako chtěla navázat, že spousta lidí si myslí, že v 18 letech uh, to dítě prostě vykopnete a starej se o sebe. Jo, jo no, takže tak, tak kdy... to naštěstí nefunguje. No, tak i kdybys to mohla objasnit, jak to tě, je? u nás to funguje tak, že jak jim padne 18, tak vlastně podepisují s dětským domovem takovou smlouvu. Že budou dodržovat pravidla a že studujou a pokud to podepíšou, tak můžou v dětským domově zůstat dál. Pokud ne, tak Prostě jdou, no. A to už je na nich, jako jestli, no, ale naštěstí teda většinou, většinou to jako podepíšou, že tam zůstanou, že budou teda držovat ty pravidla, ne, úplně vždycky dodržujou, jako, co si budeme, no, jako, samozřejmě, že to už je takový to období, kdy, jako, no, tak on to nikdo nepozná, že jsem úplně vžralej, nebo, že jsem stále zhodil s, s kámošem a víš, on to jako nikdo nepozná, no, tak, jako nejseš úplně Pozváš, jako. To no, taky vždycky říkám, jako, já to poznám, že jste no, opilý. No, přesně, <laughs> ono jako, úplně to neúplně nezamaskuje, když ty děti znáš, jste s nimi vlastně jak no, s tak jako. to vidíš, jako, že prostě ten se tam motá, jako, já jsem ani nic nepil, víš, jako pohoda, kam, jo, jasně, jasně. No, takže to, takže oni podepisují tady tu smlouvu a potom ještě mají šanci, my máme dva startovací byty, tam ode mě zrovna ze skupiny je tam Honzik na tom startovacím bytu a to se dává dětem, který teda jako samozřejmě jsou fakt jako bezproblémový. Víš, aby tam prostě nevznikly nějaký takový, jako že se tam natá kamarády a právě se tam všichni opijou a, no nebo něco. Takže se jim umožňuje ten startovací byt, ale to jsou, to jsou zase věci, které jsou jako trochu nedotažené, protože jim se, jim se normálně posílají peníze na jídlo, to, za co my třeba nakupujeme těm dětem na víkend, víš, za co jako vaříme, tak za ty peníze jim se posílá na celý měsíc. Se jim to spočítá, to je vždycky nějakých, myslím, 195 korun je to na den, tak jsem to spočítá na ten měsíc a to se jim pošle, což je asi nějakých 6 tisíc nebo tak nějak. A z toho mají teda jako vyžít, víš, ale já s tím jako úplně moc nesouhlasím. Já si myslím, že by že by z toho, nebo že by, kdyby se jim posílalo třeba o něco víc, ale oni by z toho museli jakoby, jakoby zaplatit ten nájem. Aby mě. měli trochu představu o tom, že to jako není zadarmo, to, že si rozsvítíš, to, že si pustíš vodu, že Jest. si něco uvaříš, to oni vůbec jako neřešejí a vůbec nemají tady ten přehled o tom, víš, takže mm. pro ně je to úplně jako, cože, víš, jako. Nebo, stej, nebo s tím stají vanou, to je vana prostě pomokrají, tam teče prostě holky pohoda, víš, já říkám, a jako tady nejseš sama prostě, já říkám, tady se jako budou chtít ještě ostatní je na to, že to je prostě drahý, nebo se tam svítí jak na hradě, víš, já furt mm. chodím a zhasínám, jsem... to je hrozný, to je, my furt mm. šetříme, že já furt zhasínám <laughs> někde, no. se furt a, furt... <laughs> a pohoda, víš, oni přijdou, tady si rozsvítí 20 světel, tady si počítaj zapnou, víš, pohodička, takže si myslím, že by se trošku mělo tady na tom jako zapracovat, víš, mm. aby jako opravdu věděli, že to prostě není zadarmo, protože prostě jako Většina z nich nebude studovat do 26 víš, a teď vyletějí z toho hnízda a jsou hrozně překvapený, že to jako není úplně sranda bydlet sám. Hmm. že to vlastně. je prostě drahý všechno. Ty výdaje a... jsou mnohem větší, než jenom hmm. na to jídlo, no. Hmm. A oni teda jako do z nich nemá přehled ani o tom jídle, jako jo, to už hmm. někdy prostě ten pár dní před tím, než jim přijdu, ty tak už jsou úplně, hmm. úplně jako, že nemám peníze, víš, a, a já, no, máš blbý docela, <laughs> víš, jako, takže to, no, takže by to asi chtělo trošku víc jako zacílit na tu jejich finanční gramotnost nějak, což jako taky je spousta takových programů, které jako existují, ale zase je to o tom, že prostě no, jako když si vzpomínáš na no, sebe v 18, tak jako taky to hmm. možná zajímalo, oh, že. No, jasně, no. Ale Prostě myslím, že by se to mělo Ale pro ně je to zvuk, hrozně jako, důležitý, je, protože, protože oni, oni nemají být samostatní. Jo, oni potřebují hrozně jako rychle dospět a být no, samostatní. No, no, prostě. Což jako, uh, oni se jako můžou vrátit na nás, víš, nebo jako já s tím jako vždycky počítám, že někdo přijde Ale to, to prostě mám, abys mě tady vysvětlit, jako jak to je tady s tím, víš, tak jako já s tím mám problém, ale Někdy, někdy, jsou v té situaci, kdy třeba s tím vychovatelem úplně nejsou jako víš na takový přátelský úrovni, aby mm. prostě potom v odchodu z toho děcáku si to dítě řeklo, ale tady napíšu teď a zeptám se jí, víš, jako a teď nemáš nikoho, jako se máš zeptat, když nemáš tu rodinu. Takže, víš, jako, takže si myslím, že by to mělo být trošku to, že by, že by se nad tím asi mělo trošku víc zapřemejšlet, víš, mm. jak je trošku no víc, jas. jako, o tom, o tom systému edukovat, aby fakt byli trošku víc připravený, no. Ale taky jde i o to, jestli to vůbec, jako, chtějí, no, Tož je. Do kolika let teda tam můžou být na tom startovacím bytě? Ale na tom startovacím bytě můžou být do 26. Je to vlastně do jsou student. Mm -hmm což jako u nás dost často to děti řeší tak, že chodí třeba na dvě střední. Víš, yes. jako si, nebo si dělají dělaj si jakoby víc učebních oborů, aby tam mohly být co nejdíl. Mm -hmm. Což si myslím, že je jako rozumný, víš, protože takhle klasy jako můžou třeba něco našetřit do toho začátku, víš, aspoň nebo to. A potom vlastně, když teda se rozhodnou odejít, tak dostávají od, od našeho dětského domova nějaký finanční obnos. Záleží na tom, jak se jako chovali celou dobu, že jo, na tom se má jakoby shodnout celá ta naše rada, prostě všech těch pedagogů a pana ředitele a to, tak nejvíc myslím, že můžou dostat asi 25 tisíc, což je jako v dnešní době, mm. to není žádná raketa, že jo, ale prostě zase, aspoň něco, víš, jako něč, no prostě jde úplně s holým zadkem, takže jako... Hmm. Když pak budou trošku o tom přemýšlet, tak si myslím, že to není špatný, jako víš, jako nějaký základ plus teda, když jim furt vysvětluješ, ale chodíte na brigády. Když tady nemáš za co utratit, že jo, neplatíš nájem, a říkám, tak si šetřete ty peníze, když co vám to bude hodit. No ale to je prostě, to je jak do větru a to hmm. je vlastně, když si vzpomínu na sebe v tom věku, tak to je no, jasně, jako no. hrozně těžký. jako akor pokud máš tady ty prostě. Kouřeny, no. no přesně, tam to jako nikdo neřešil nikdy, že? takže jako proč bych to měl řešit, já víš. Mm -hmm. A hlavně teda si myslím, že spousta z nich si představuje to, že jakože já jsem z dětského domova, on, on mi to někdo zařídí, víš, on mě někdo polituje, ale ty vylezeš z dětského domova a neštěkne po tobě ani pes, mm. což prostě jako... Jako oni mají teda spoustu možností, víš, mají jako patrony, což je člověk, který by tam měl fungovat právě jako taková náhradní rodina, oni třeba jim vysvětlujou, vysvětlujou jim, jak právě třeba nakupovat, nebo prostě je vozejí na různé akce. Nemělo by to teda fungovat jako, že jsi sponzor, ale jenom jakoby taková jako rodina, mm -hmm. prostě, že jim jako něco vysvětlíš nebo ukážeš. Takže to, takže některý z nich to mají, ale taky nemoc. Víš, oni, spousta z nich jako prostě těm ostatním lidem jako nevěří a mají pocit, že my jsme se jako všichni spikliví, že po nich jako něco chceme a že, bychom, že jako chceme, aby se učili nebo mm. víš, takže je to prostě těžký a, a je to taky o tom, že prostě když pak vylezou, tak holci říkám, tak si namlátíš jako hubu s proměnutím, ale pak si třeba uvědomíš, že co jsem ti jako te říkala tenkrát, třeba si na mě vzpomeneš někdy, víš, no, jako, že tak třeba je to probere, anebo neprobere, no to už je jako mm. To už s tím jako těžko ne. něco, víš, jako udělám, i když se člověk snaží furt, no, něco, hmm. jako. Ale je pak to hrozně těžký, když je to právě ty rodiče narušujou. Hmm. No to je extra, to je jako to prostě, je jako... ty s nima odvedeš opravdu kus práce, vytahneš je prostě opravdu z nejhoršího, víš, nějak ten psychický stav srovnáš, no jasně. prostě teď přestanou třeba přestanou třeba tolik plakat, začnou fungovat a najednou máma zavolá. A jsme tam, kde jsme byli, jako jo, ne. víš, prostě a a nebo si je teda, nedej bože, vezme na ten víkend. No a jsme úplně tam, kde jsme byli. jako. Ty přijedou někdy prostě tak rozložený, že to prostě. To si neumí nikdo představit. Ten, kdo to prostě nezažil, tak si neumí představit, v jakým psychickým stavu ty děti přijedou. Prostě víš, jako. A teď ti třeba vyprávej, co bylo doma. A teď jako ty, a ty nemůžeš a teď vlastně vůbec nemůžeš nít. vůbec nic přesně. No, to je prostě, ty jsi fakt úplně jako bezmocná, víš, jako. Hmm. Takže je to, je, to, je to hrozně těžký, no, je to hrozně, hrozně je to náročný i jako, i pro tebe je to náročný psychicky, no víš, to jako se a furt jako přemýšlet nad tím, jakým to vlastně máš vysvětlit, víš, protože oni se, oni se jako dost často berou, že si za to jako můžou sami, víš, že třeba, no, ona máma mě seřezala, ale já jsem zlobel, víš, a oni ti to řekne, jako, ale já jsem fakt zlobel, víš, hmm. nebo jako, no, takže... No, prostě toho rodiče omlouvají. Jo, nebo... no, jo, jo, ten rodič je pak vždycky, nebo ne vždycky, ale převážně jako do, v tom postavení, že je to ten Bůh a ten přesně ví, co mám dělat. Mm. A ten to ví líp, než ty to. Jako. Mm. Když ho vidí čtyřikrát ročně třeba. No, no. Mm. Když se dostaneme k těm dětem, který třeba už na ně ty rodiče nemají ty práva a máte ty práva teda vy jako domov, Stává se někdy, že třeba za váma přijdou nějaký lidi, že by si chtěli adoptovat dítě z dětského domova. Ale úplně adopce, nebo se teďka už moc, nebo u nás teda zrovna, já jsem to teda úplně nezažila, ale máme hostitele a máme pěstounský péče a to je vlastně dost podobný, akorát ty hostitelé to jsou většinou lidi, kteří si je berou třeba občas jako na víkendy nebo i někdy na prázdniny víš, a jako trošku se jim snaží zpříjemňovat, dost často to teda bývají třeba vychovatelky vodních ze se školek, víš, nebo, mm. nebo s družiny, protože prostě jako, k ním našli no, vztah. to prostě jako, mm. oni jsou takový, oni hrozně vybočují jako by opravdu svíš z, z té řady těch dětí, protože, nebo aspoň teda já to vnímám, jako by u těch svých jako holek, tak oni jsou takový hrozně jako, je, yeah, víš, a teď pojďte až mě obejmout, víš, a oni jsou takový, že to, že jsou hodně kontaktní, prostě víš, což jako jiný děti, když toho mají dostatek, anebo prostě jsou jako v té fungující rodině, tak tak to nepotřebují tolik, mm. aspoň já to tak vidím, že to. No, takže, takže u nás teda funguje spíš ta hostitelská péče, a, ale i tam jako občas se stane, že to úplně nevíde. Že já třeba osobně to doporučuju spíš lidem, kteří už mají odrostlé děti, anebo který teda jakoby nemůžou mít teda vlastní. Protože je tam většinou problém v tom, že to jakoby tvoje vlastní dítě nepřijme. Mm -hmm. To, aby to, o... to cizí v uvozovkách, mm. to prostě jsme měli takový problém, že opravdu ten kluk jako nechtěl absolutně přijmout víš, tu volčičku, co, mm. co, jako jí měli ty hostitele, Převona je jako extrémně kontaktní, takže prostě to dítě to vnímá, jako, že než mi na mámu, víš, prostě. Jako. Neříkám, mm. že to je tak vždycky, ale myslím si, že spíš jako je tohle to spíš pro lidi, kteří jako už fakt mají třeba svoje děti odrostlý, víš, a to. Hmm. A nebo teda nemůžou, nemůžou mít to, no bohužel, jako vlastní děti. No a ta pěstounská péče, to teda za tu dobu, co jsem, co jsem tam, tak se mi stalo u jedné holčičky, že teda hmm. je v pistonce, a je tam jako spokojená, ale moc to tak nebejvá. Já si myslím, že většinou lidi, když chtějí jako adoptovat, tak to spíš miminko, aby jako, protože asi mají pocit, že tím, že ho budou mít úplně od miminka, že ho jako sformujou jinak, víš, ale já si to úplně nemyslím, protože prostě už to, to má jako, v sobě, no. Už to prostě něco, něco, tam má a jako někdy se ti to povede, že třeba ho sformuješ jako k lepšímu, víš, nebo, nebo k lepšímu, nebo prostě tak nějak jako, že se v něm neprojeví třeba ty geny těch rodičů, jo. ale já teda za, za, dobu svojí praxe jsem spíš jako se setkala s tím, že ty děti, ačkoliv třeba v první třídě super, víš, jako, nebo, no, nebo prostě tady v tom věku jako pomůže, všechno udělá, je to výborný dítě, prostě skvělý, víš, tak najednou na druhý stupeň a už to, už tam začínáš vidět, že už to půjde do hajzlu, víš, hmm. jako s proměnutím. Že to, že prostě ono se říká, že jako geny nebo či než, víš. Jako. Ale jo, ale je to, jako, je to tak, no. No, takže jako v tomhle tom případě je to teda úplně jako Dobře, prostě se vidět, to vždycky no. projeví, no. Hmm. dřív nebo později. No, jako s tím souhlasem naprosto, že. No. Taky jako to chce podle mě i docela velkou odvahu se vzít uh, dítě z dětského domova, protože víš, že tam ty problémy budou. Hmm. Ale jako obdivu, jako všechny, který i třeba do té pěstonky potom jako jdou, no. Mm, jo, to určitě, já to obdivu strašně, protože tam oni se taky setkávají s těma rodiči že jo, to prostě. No, tam je to. No. Víš, jako já zrovna uh, jsem si teďka vzpomněla, že jedna jedna paní, co teda má v pěstonský péči sestřičku, uh, právě dvou, dvou kluků od nás z dětského domova, tak ta vždycky vyprávěla o tom, jak má strašný problém s tvojich mámou, že prostě ona třeba šla s kočárkem, a teď potkali tu matku a ta matka toho chlapeška najednou zašla vyndávat toho kočárku. A to dítě ji vůbec nezná, že jo? On ji v životě neviděl prostě. Víš jako. A teď co má ta, ta paní dělat? Oni prostě mají taky strašně omezený ty práva. Oni vlastně taky skoro nemůžou nic. A teď si představ, že teda ty seš ještě v té situaci, že teda si vezmeš to dítě a ještě se budeš soudit nějakým takovým blbcem, jako o to, že vlastně ty se mu postaráš o dítě, dáš mu všechno, co můžeš a on ještě prostě je, že ty si ta to je špatná dělat víš, problém. Je. No. A najednou se rozmyslí, že si ho veme zpátky do péče, třeba víš. Ale oni to dělají prostě na trud. Víš, jako že Tohle no, je právě... Ty ho chceš, no v žádném případě, protože ho teď chci já, no naštěstí teda jako zatím to jako nevypadá, víš, ale prostě někdy jako já, když vidím to, jak právě ze, v jakých podmínkách oni, jako, nebo do jakých podmínek oni je pustějí, tak se někdy bojím tady toho, že prostě najednou někomu hrábne a svěří ho jako do, víš, do Dobre. péče jako někomu takovému, protože jako já z té praxe, co i tady mám ty hosty, kdy mi kolikrát vyprávějí, co si v tom dětství zažili a ta sociálka vůbec nereagovala mm. a ty děti tam normálně prostě do 18 vyrostly, museli mm. to prostě přežít a potom teda mm. šli vlastní cestou tak já teda na sociálku Holt mám jako taky negativní názor. Já nechci hmm. jako házet všechny do, jako do jednoho pytle. Určitě jsou nějaký jednotky, třeba prostě lidi, kteří tam pracují se srdcem na dlaní a jako snaží se těm dětem pomoct. Ale já prostě z té praxe já to prostě taky nevidím. Hmm. Jako, no, přesně tak, Já to no. prostě nevidím. A jako pracovat v takových instituci, kde máš pomáhat dětem a necháš je prostě ve sračkách jako zpromenutým, tak prostě no, vlastně jako mi to přijde úplně, úplně šílený. Přesně, no. Protože přece už snad tahle generace a celkově jako víme to, že jako není normální mít za mámu narkomanku alkoholika, hmm. že by lidi měli chodit do školy, že jako hmm. bytí není v pořádku. A když ta sociální pracovnice do toho prostředí tu to dítě dá, tak jako kde jsme? No přesně tak no. Jako, je... A ty máš potom dělat zázraky, jako někdo no, od tebe očekává. A někdo potom, že aby vychovala no, nějakého no. jedince, která ta společnost přijme, když ti to neustále narušuje sociální pracovnice, mm. která jako těm rodičům dává přístup k tomu, aby si to dítě mm. brali. Jako ono je velký téma, přesně to, i jsme se o tom bavili, jsme to tady spustili, že prostě všichni si myslejí, že jakmile někdo splodí dítě, a je stane se rodičem, že ví všechno. Mm -hmm. A automaticky máš patent na rozum a no. seš prostě. A jako víš, děk, jak vychovávat nejde. a víš, co tu dítě ti máš dát. Mm. Přitom to takhle jako vůbec není. Mm. No přesně, přesně, jak říkáš. No, jako je, to to... Je... Je, to, je to jako mazec. No. Mm. To, to je prostě téma, který mě vždycky jako. Hrozně, hrozně mě to jako namíchne. Když to no mě jako taky, slušně teda. Jako, a tak jako. Mě právě, mě, právě, taky, no, že... A spousta lidí, kteří žijou v té své bublině a právě nepracují s těma dětma a nevidějí tu realitu, proto jsem hrozně ráda, že seš tady a že ukážeš tu realitu toho, jako jak to chodí v tom dětském domově a i já se snažím ukázat tu realitu, jak to chodí na tom intru, kdy taky z toho domova většinou na té intru utíkají, že si na schvál vybírají školu daleko od bydliště, mm. aby doma nemuseli být a tak dále. Že jako spousta lidí fakt jako tohle vůbec jako nevnímá, jako tyhle problémy, takže je super, že jsi tady. <laughs> a abychom se posunuli trochu jako k tomu pozitivnímu. Jak probíhá takovej den na na, teďka jsem chtěla říct na intro, protože jsem se jako, jak probíhá den v dětském domově. No, tak když se budeme bavit třeba, jak to probíhá v týdnu, když teda děti chodí do školy, tak to to probíhá takže já přijdu do práce, když teda nemám žurnál, to je u nás, v žurnál je vždycky jeden vychovatel, na koho to zrovna padne, jeden vždycky jako po pořadě, tak ten má na starosti jako děti, které jsou celý den na baráku, to jsou třeba nemocní děti, nebo který jsou prostě, nebo třeba čekají o spot, víš, nebo ta. A takže to se, to se chodí od 8 od rána, jinak normálně chodíme do práce od 12. No, Takže přijdu, vyzvednu jim oběd. My naštěstí máme paní kuchařku přes mm -hmm. týden. Díky bohu za ty dary, protože vařit celý týden to už bych nezvládla. <laughs> takže vyzvedneš oběd, vyzvedneš mi to, řekná bedínka, to prostě dostaneš přepravku s jídlem zrovna na ten den víš, takže si to všechno vyzvedneš, vzmeš si to na skupinu. No a začíná nepřímá činnost pedagogického pracovníka. Což u nás teda znamená, že prostě jako si teda napíšem knihu, si píšem denní záznamy, víš, co mm, zrovna jako máme. jsem teďka udělala. No a pak, pak dost často uh, se jdu podívat na bakaláře, jak, jako, jak jsou na tom děti se známkama, což někdy mě dost vyšokuje teda hned v prvních dvou minutách, co jsem v práci. No, pak máme teda poradu, kde si vlastně jako říkáme, co ten den nás čeká, nebo i na pár dní dopředu, pak tam někdy řešíme i jako ty výjezdovky, nebo co se nám jako stalo, víš, prostě to je jako individuální, co se zrovna jako děje. No a děti, děti mi začnou chodit ze školy, většinou pak z družiny, až třeba kolem půl čtvrtý. Takže já do té doby většinou dělám jako různý papírování nebo, nebo uklízím skupinu, víš, nebo prostě, co je zrovna potřeba. Takže to, no. No, když mi přijdou děti ze školy, tak začíná taková ta klasika, kdy teda jako musíš za ty čtyři hodiny stihnout prostě jako s osmi dětma udělat úkoly, přičemž teda jako oni jim dávají úkolů, že to mají snad na deset dní dopředu, jako já teda nevím, jako co si některý paní učitelky představujou, že jako teda, že jsme motoroví myši asi, nebo nevím. Ale takže, takže teda vždycky přijdou, já řeknu, a co máme dneska za úkoly, takže se na to vrhneme, já to mám vždycky nejradši jako hotový, aby pak už měli jako klid, protože když už teďka začíná být jako hezčí počasí, tak většinou ten den pak jako trávíme venku, že prostě normálně se vezmou kolo nebo koloběžku, holky mají teda často brusle taky, dost často to jsou trošku pády, víš, takže to, takže se snažím jako s nima hodně času trávit venku, ale bohužel tím, že prostě oni mají tolik povinností, tak to ani kolikrát nestihnem. Víš, že jako opravdu by si je chtěla vzít někam. Nemáš prostě šanci přes týden jako. Nemáš vůbec šanci. No, to ty víkendy jsou pak lepší, když teda mi zrovna neodjedou domů, protože většinou teda v pátek, v pátek si pro ně chodějí ty rodiče. Takže si je převezmou, no a ten, kdo mi tam zbyde, no tak potom o víkendy, ty už jsou takový pestřejší naštěstí, takže tam společně jako připravujeme oběd, jezdíme jako, jezdíme společně nakoupit, víš, že jako my je máme učit teda co, co teda stojí, což teda jako u mých... Hmm. holek ve druhý třídě úplně jako, ještě, ještě já mám opravdu jako děti s lehkou mentální retardací, takže tam je samo o sobě učení jako těžký, na to že ještě abych je učila, kolik stojí třeba banány, víš, prostě jako hmm. to stejně za dvou vteřiny, je to úplně jedno. Takže jdeš na koupy, domluvíš se s nima, co se bude vařit. U nás teda strašně jako samozřejmě frčejí špagety a řízky, že jo, to je klasika. Díky bohu za to, protože na tom jako nic neskazíš. <laughs> takže to, takže společně uvaříme v oběd, no a potom odpoledne to se vždycky odvíjí od toho, jestli jako máme třeba domluvený nějaký program. Dost často k nám jezdí třeba jako různý sponzoři víš dělat třeba 3D tiskárnu, nebo mm. jsme tam měli i uh, veslaře, víš, jako z olympijského týmu, že to, okay. že teda učili děti jako veslovat, to byla docela sranda, protože jako je vidět v pohybu, to je, mm -hmm. to je vždycky jako super. <laughs> to jsme si zkoušeli i jako my vychovatelé. No, to, že se to jako dví tady na tom, no a když jako žádný program není, tak většinou jako vymyslíš něco sama. No jasně. Že třeba, třeba vymyslím, třeba nedávno jsme byli v divadle já jsem sehnala lístky do divadla, spíš byla hurvínka, mm -hmm. napsala jsem teda ředitelce paní Kiršnerový, že bych jako, jestli by nám nevěnovali nějaký volňásky, tak naštěstí paní Kiršnerová byla tak hodná, že nám věnovali lístky, takže jsme třeba vyrazili do divadla, víš, nebo to, mm -hmm. takže prostě snažíš se s nima jakoby Žít jako normálně. fakt mm, jako v rodině se jim dávat. Prostě no, to, co to, co jim chybí. to co fakt, jako jim chybí a to, co si myslím, že by ve své rodině bylo lidský v životě nezažili. Mm -hmm. že třeba i naše děti jezdí na hory. prostě jo, mm -hmm. nebo byly u moře. u mm -hmm. Prostě jo, to si taky každý myslí, jako Bůh ví, jaký to nejsou jako socky v uvozovkách, víš to jako jako my jim fakt dáváme úplně maximum, co prostě jim můžeš dát, víš, oni mají fakt jako extra zážitky. Můj Honzik se byl třeba podívat na formulích prostě, jo. A to, a to jako taky, ten se taky hrozně smál, když mi to vyprávěl, říká, ježiš, to je svůj bohu myslet, že jsem, tam jsem vyprávěl, že jsem vždycky domů a teď dávám na Insta jako, že, jsem, <laughs> že jsem byl na formulích, víš, a já říkám, já, no to nevadí, jen do, víš, jako to. Takže to, takže oni mají jako opravdu strašně moc zážitku. a strašně dobře. moc se jim to snažíme jako vynahrazovat. Víš, že opravdu jako scháníš sponzory, kde se dá, prostě aby opravdu měli jako úplně jako full service, když to tak řeknu. Víš, mm. jako kolikrát zažijou věci, které třeba ani tvoje vlastní dítě jako nezažije, víš prostě. Jako. Jasně že to jsou fakt jako akce, nebo, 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 třeba náš dětský domov byl pozvaný na akci kulturistů, jako jo, takže to jako naše děti, oni tam právě dostávali nějaký finanční obnos, co se tam vybral, víš, takže byli na pódiu a holky to vyprávěly ještě dlouho potom, že tam byl takový krásný čokoládový pán a že byl strašně svalnatý, víš, a to, takže to bylo docela vtipný, no, takže to. Takže mají fakt jako spoustu. spoustu to. aktivit, jako, a mají i spoustu kroužků. Mám prostě holku, která hraje na čelo. Pak yeah. pak chodí na judo, třeba na fotbal, víš, jako cokoliv prostě by jako chtěli, tak se jim snažíme nějakým způsobem jako zařídit prostě. Hmm. Já třeba jezdím v Latě na dětský tábory a tak se tam potkám s dětma z dětského domova. Jo, to taky dost často nám přijdou nabídky, víš, kam bychom jako je chtěli dát. Jsou i ty příměstské tábory, kam mm -hmm. berou, což je docela dost často vtipný, že třeba uh, moje děti měly minulý rok uh, na táboře jako basketbalistickým, víš, a mm -hmm. moje holky teda, jsou na sport asi tak stejně dobrý jako já teda, takže to je vždycky sřežná jako sranda, když to, když my jako se snažíme společně sportovat, tak to je opravdu jako No a třeba, třeba můj přítel, ten je takový jako hodně tak jako sportovně založený, tak ten třeba s nima hraje hodně pinčesví, ví, že my tam máme i jako tělocvičnu, takže chodí hrát a to myslím si, že opravdu jako jim tam jako nic nechybí. Tak to, tak to je jako super, že se jako snažíte ta, takhle jako s těma sponzorama jim dávat všechno, to je jako skvělý, protože ten start přece jenom jako neměl lehký, tak aspoň takhle. Jak se na to ale třeba kouká právě jako ta společnost kolem? Zažívají si třeba ty děti šikanu, protože jsou z dětského domova nebo setkáváte se prostě s nějakýma tady těma negativníma reakcemi, když jdou do té školy, školky a tak podobně. Hmm. Jo, jako bohužel teda jak ze strany těch spolužáků, tak je to dost často i ze strany těch učitelek. Hmm. Že to opravdu není jenom o tom, že by byly jenom děti zlí ale oni teda i ty dospělí jsou dost často zlí, že prostě přivedeš děti do školky a učitelka ti řekne, na no to jsem si myslela, že si dneska odpočinu. Hmm. Jako, to je šílený. No. Jo, jak si odpočinu, tak jako to prostě tvoje práce, ty hmm. jsi se prostě proto rozhodla, že to budeš dělat. Je to, já si myslím, že to je docela poslání v dnešní době, jako být pedagog, ale jako dobrý pedagog, aby opravdu jako mm. si nebyla prostě jako další z těch 80%, který prostě jedou nějaký komunistický měřítka, když to tak řeknu. Jo, víš jako je to, to Tak, no. Takže jako je tohleto katastrofa. No. A oni si jako vůbec neuvědomují, že jenom, jenom takovým jako Takovou jako krátkou větou. Můžu tomu dítěti strašně moc ublížit. A myslíš si, že no to moje pět, jako ten to přece jako nebude vnímat. Ale tady nevím. na ty situace si prostě vzpomeneš jako... Mm. Jo, a to je právě i tady, že spousta těch dospělých, co sem chodí, tak si vzpomene na to, mm. na různé situace v pěti, ve třech letech. Mm. Prostě. No, protože tady všechny ty traumatické situace máš uložený ve svém mm. nevědomí, a mm. ono to občas zaklapeno. Mm. Když pak s tím jako pracuješ dál a dál. Mm. Poskytujete třeba nějakou psychologickou pomoc těm dětem, když je potřeba. My, my máme v dětském domově normálně jako psycholožku s tím, že teda, uh, já si myslím, že ono spíš my vychovatelé jsme takový jejich terapeuti. Ono totiž, když to dítě se s tebou vytvoří nějaký vztah, tak ti sdělí mnohem víc věcí než nějakému psychologovi, který ho prostě vidí jednou za měsíc. Mm, to je pravda no. Takže já mám fakt někdy pocit, že jsem tam jako spíš jako terapeut, což mi teda jako docela nakoplo i do budoucna, že jsem říkala, že to jako chci dělat, víš, že jako že prostě si dodělám na to potřebné vzdělání, abych prostě mohla takhle jako naslouchat těm, těm dětem a já teda spíš, spíš jako si myslím, že to spíš umím s těma staršíma, víš, mm. jako s těma pubertákama, protože Uh, my třeba, já někdy říkám, tak si spolu třeba s hrem nějakou hru na počítači, víš, a teď mě to jako docela slyšejí, že, no, že prostě jako ty děti, to je prostě, nebo ono, jim říkat, děti, to je vždycky, je to jako, mm -hmm. že se jako dítě, víš, takže to. Takže si myslím, že mám trošku jako, jako blíž tady k těm jako centrum, a ale ono jako paradoxně je to s nimi jako těžší někdy, víš, jako se jim dostat fakt, jako, aby Navázat se otevřeli, se aby ti vztah. prostě, no, aby ti jako řekli, co vlastně trápí, ale když se ti to povede, tak z toho máš jako hrozně dobrý pocit, že prostě vidíš, že se mu hrozně uleví tomu dítěti. Víš, hmm. jako. Nebo tomu pobertákovi, já už vím, nebudu říkat děti, teda. Oni no, je, určitě, jako... až to uslyší, tak zase dostanu vynadáno. <laughs> takže... Dospívající. <laughs> no, ano, dospívající. Takže to, takže je to, jako hrozně jako příjemný pocit i pro tebe, víš, že prostě mm. si pomohla někomu, aby se jako otevřel, protože to je hrozně důležitý, aby jako začal nějakým způsobem jako pracovat na tom uzdravení, aspoň v nějaký míře, víš, jako, mm. jako ono, většiny z nich to stejně nikdy úplně jako nevyléčíš, vždycky se to jako by někde projeví, ale aspoň trochu se s tím třeba naučí pracovat a nějak s tím jako naučí se s tím žít, víš, jako mm. že to... Jak se snažíš třeba navazovat ten důvěrný vztah? Protože je to podle mě hrozně, hrozně těžký a ne každý se dokáže otevřít. Ale ono asi musíš samozřejmě dát tomu trochu času, aby si tak nějak vypozorovala, jako co asi tak můžeš, jako víš, jak, hmm. jakou cestičkou se vydáš, jako když to tak řeknu. Že právě na někoho platí to, že jako ono to, jak jako já vypadám, já si myslím, že tím právě, jak vypadám, že mám docela jako blíž, víš, tady těm jako No s jako naprosto souhlasím, jako, že... já to úplně No, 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 v práci, že no. prostě oni to vnímají jako, že ty jo, to ty máš piercing v nose, jo, jsi jako, víš, hmm. nebo prostě to, tak já, jo, jo, jsem hustá, <laughs> jako. takže to, takže <laughs> si myslím, že ten vzhled právě, že jako nevypadám jako taková ta klasická čtyřicátnice, pedagoška, mm -hmm. co ti, co mám pravítko a dostaneš přes ruce, víš, takže to, takže to hodně jako otevírá tu cestičku, jakože prostě. A hlavně teda samozřejmě to, že ty informace netroubíš na každém kroku, jako jo, což hmm. jako si myslím, že taky v naší profesi je bohužel takový, že spousta nejenom ženských, ale i chlapů, tady v těch profesích jsou prostě jako drbny hrozný a oni ty děti se to jako dozvědí, když to někde jako vyprdelíš, takovouhle hmm. jejich osobní věc a to už je konečná prostě to už si pak můžeš dělat, co chceš a stejně prostě víš, že ti nemůže věřit jako, jo. jako samozřejmě jsou informace, které jako si úplně nemůžeš nechat pro sebe, no, jasně. ať se to týká prostě nějakého jako sexuálního zneužívání nebo prostě něčeho, co fakt jako se musí říct ale jako taky musíš asi vidět i jako komu to říct víš, jako nebo prostě jakým stylem, aby si úplně nenarušila to jako, tu... s tím naprosto úplně jsem s tím, co říkáš, protože Přesně, já se s tím taky setkávám, že většinou si vybírají na nějaký svěření se mně, protože prostě jsem mladá, s tím vzhledem taky nepůsobím úplně jako přímo pedagogicky. <laughs> Takže chodí za mnou, ale je hrozně důležitý, přesně jak říkáš, jako nejít hned za těmi ostatníma vychovatelem no, no, no. a říct, a hele, tady Honzík mi říkal tohle, tohle, tohle a prostě ne. Hmm. On si tě vybral z nějakého důvodu, protože ti věří a pokud přesně jak říkáš, to není nějaká zásadní věc, která je potřeba řešit potom jako jinak, mm. tak jako... Víš, ale když je to jako nějaká takováhle zásadní věc, tak vždycky se snažím jakoby tomu dospívajícímu <laughs> vysvětlit, aby s tím vylez jako sám. Víš, za někým jako kdo to, jako za někým trošku kompetentnějším, kdo to jako určitě bude moct jako, nebo kompetentnějším, kdo prostě, dvě vždycky lepší, když to třeba ví, aspoň dva, jako trošku důležitější lidi, aby s tím mohli něco dělat, že? protože pak je to takový tvrzení proti tvrzení a aby to fakt jako chtěli řešit sami, no. Mm. Ale ono jako i s tím, jak dneska funguje to, že když nahlásit třeba to sexuální obtěžování, že jo, no, to, to je jako prostě, já se pak nedivím, že ty holky to ani nechtějí řešit, protože prostě je jim úplně jasný, že to je jako, že jim někdo řekne, tě, ty jsi to vymyslela, víš, jako. No. To prostě jako... A že teďka i zrovna tady ten, co byl ten případ, že jo ho teďka hodně medializovaný, to je přesně ono, no. Hmm. A přesně vlastně no. nedívám se potom, že ty lidi si to nechávají v sobě a neřešejí to, hmm. protože zase ty zákony nefungují tak, jak by měly a to je prostě, tam je tolik mezer a tolik chyb, že hmm. že to je šílený. Spolupracujete třeba i s policií nějakým způsobem? Hmm, jo, tak zrovna, zrovna unhořská policie, tam jako ty už nás znají velmi dobře, teda on teda jeden kolega, co u nás dělá střídače, tak i pracuje jako, jako policista, víš a to. Ale dost často, jako když nám někdo utekl, tak to bylo vždycky ta jedna známá firma, takže oni už volali s tím, jo to je zase no jo, tak hmm. už věděli, jako ví, že to. A hlavně tam, jako když se něco jako stane, že, tak se to jde hlásit jako první k něm, takže oni už jako, ty už nás znají, no. <laughs> takže to je dobrý, jo. <laughs> Jak pečeš ty o svoje duševní zdraví, když děláš takhle náročnou práci? No tak já mám teda, já mám teda naštěstí přítele, který mě jako naučil nebo přivedl mě jakoby k nějakým meditacím, takže to je asi takový jako si myslím asi to hlavní co to a potom jako myslím si že není v když někdo řekne že má jako svého osobního terapeuta, mm -hmm. protože to prostě jako k té profesi potřebuješ, ty se taky potřebuješ někomu otevřít a potřebuješ názor někoho kdo nebude úplně subjektivně je hodnotit, mm -hmm. protože tě jako zná jako víš, to nějak osobně. Takže to je asi takový to, jako takový ty dvě hlavní věci. No, jinak, jinak ani nevím vlastně, no. jako já moc ani nepeču, víš, jako já prostě se v tom tak nějak plácám, protože na to ani nemám čas. Víš, jak když jako, když nejsem v práci, tak mám doma svého pětiletého syna a pak ještě jsem ve škole, takže vlastně jako jako se snažím, dost. snažím jako, aby, se, aby ve mě třeba pečovali v ostatní, víš, já. A... Mm -hmm. takže je Takže to. <laughs> no, musím, musím teda to pozdravu teda mýho přítele, on se o mě tak hezky stará. Musím říct, <laughs> tam je jako nebyl smutný. Ne, tak. <laughs> jo, tak on mě fakt jako pečuje, ten takový, že on to na mě vidí, víš, když jako je něco špatně, takže díky bohu ještě, že ho mám. Mm -hmm. To je hezký. Já mám tady teda ještě poslední otázku, ale ještě se ti zeptám, jestli máš něco, co jsme třeba nezmínili a chtěla bys říct. zříct, že jsi měla ty poznámky. No, to <laughs> jsem sice měla, ale můžu říct, že se mi dobře vykouřilo z hlavy jako za tu chvilku. Dobrá, tak já. jako... Ale za... třeba, třeba no. mě něco napadne. Ještě tak lidí. To... já bych ještě jako zakončila to tím, jaký kvality by měl mít ideální vychovatel. Myslím si, že by měl být hodně empatický. Potom by určitě neměl být přehnaný cholerik. Což jako já jako docela jsem, ale umím to strašně moc jako dobře korigovat. Takže pokud se cholerici, tak na sobě určitě začněte pracovat, jestli chcete dělat tuhle práci. No a samozřejmě by jako měl mít rád děti, že Neměl by to dělat pro peníze, protože vždycky poznáš, když to někdo dělá pro peníze a když to někdo dělá z vlastního nějakého přesvědčení, že prostě ty děti jako, že s nimi jako chce pracovat. Já jsem třeba přišla do dětského domova úplně jako, vlastně jsem tam jako spadla, z čistého nebe, víš, protože já jsem teda poznala mýho přítele, ten už tam pracoval a já jsem jakoby nikdy předtím s dětma jakoby takhle nepracovala. Já jsem třeba vedla nějaký kroužky, ale nebylo to, nebylo to jako Víš, je to úplně něco jiného, když děláš s dětma, který jsou prostě, jako já nechci říct normální, ale prostě jako z normální fungující rodiny a pak jsou tyhle děti. Takže to, takže si myslím, že by, že by opravdu to měl dělat, protože to jako chce dělat, že fakt je to jako nějaký jeho přesvědčení. Protože uh, si musí uvědomit, že to, jak se k ním on chová, že to má strašný vliv na to, jak ty děti se vyvíjejí. Že prostě si musí uvědomit, že ty seš vlastně suplující rodič. Jo, takže a je to, je to fakt jako, je to jiný, a je to jiný přístup jako k těm dětem v tom dětském domově, než máš ke svým vlastním. No, Víš, to je, to, je to opravdu jako rozdíl. No, což prostě si taky jako každý fakt myslí, že no, tak tady mám dítě, tak to budu umět prostě. No to nebudeš umět prostě tím, že máš svoje vlastní dítě. Tvoje, tvoje vlastní dítě, pokud se o něj dobře staráš, tak nemá prostě jako třeba panické ataky, nebo, nebo, v první třídě neumí složit větu, nebo, nebo prostě neumí skloňovat mužský, ženský rod. Víš, jako. No jasně, je to úplně diametra. No, odlišná je to práce. úplně něco jiného a tohle to prostě si lidi jako neuvědomují a pak se prostě na ty pozice jako hlásej, že jako tak já to jako zkusím. <laughs> víš, jako zkusím třeba, no. ublížím dalším no, dětem, přesně, který už jako, jsou dál. Jako, jako to ještě se vrátím k tomu, že teda jako já jsem tam takhle nějak jako spadla, víš, jako, mm -hmm. že prostě jako on mi vlastně přijde o tom doma vyprávě a říkám, jo, já bych jako hrozně chtěla poznat ty děti, víš, a teď třeba on s nima šel třeba nakupovat, víš, za, jako oni mají ošatný, to je takový rozpočet jako na oblečení, což je teda jako na dospělého kluka 4,5 tisíce, jako co se za to dneska koupíš, no ale to je už jako, to už bych se asi rozčílila, ale takže on se třeba šel nakoupit a to se mi viděla poprvé ty kluky, víš, a teď prostě jako už ten první kontakt jsem si říkala, jo já to asi budu muset jít zkusit, víš, prostě něco se tam ve mně jako hrozně říkalo, ty veď do toho, zkus to, víš, jako. No, a pak jsem, pak jsem teda to šla vyzkoušet. Oni ti tam vždycky dají třeba tři směny, aby si to fakt zkusila, jestli na to jako psychicky jsi připravená. A no, jsem tam zůstala, že jo. Prostě. Mm -hmm. Ale jako já si myslím, že já jsem člověk, který jako na sobě hodně začal pracovat, víš, že prostě jako, ať už je to ta škola nebo prostě i celkově jako nějaká moje třeba povaha, víš, takže jsem jako na sobě jako hodně zapracovala a musím říct, že teda i jako dost mi mohli teda i děti, no, že. Mm. si prostě najednou jako vážíš jako věcí, víš, a i toho, že jako pak už je ti třeba úplně jedno, že třeba tvoje, tvoje vlastní dítě doma, nevím, třeba něco, to zvrhne, víš, někdy prostě máš takový ten Ježíš Maria, co zase děláš, mm. víš, prostě a pak jež, a tě je to vlastně úplně jedno, víš, prostě mm. ten, že seš doma, že prostě se tady všichni milujeme a nemusíš prostě řešit, jako, že mi se ti někde složil, že prostě chce mámu, víš, to prostě já třeba na skupině řeším neustále že se mi prostě složí holka ve druhé třídě, že prostě bych chtěla tu mámu. Víš, a to je jako, to je hrozný, no, to jsou takový úplně jako... Mm. Ty, a ty, víš, ty vlastně jako, nevíš, že jo, jako... No, nevíš, nemáš, nevíš to Hlavně ním, nemáš jí, jako. jak pomoct, no. no. No, To je to nejhorší. A oni teda ale jako naštěstí jsou většina z nich tady tou situací postavený do té role, že najednou jsou jako, jakoby starší, víš, v tom, v té hlavičce, takže tady ty věci jako jako chápou trochu, bych řekla, nebo jako tak, jak jí to vysvětluju já, tak ona to naštěstí jako pak jako za nějakou chvíli jako pochopí, víš, ale prostě jako je to těžký, no, prostě musíš je tam, víš, jako hladit a prostě jim to teda vysvětlovat, že jako zlato fakt jako prostě to tak je a teď jsem tady já a prostě víš, když něco, tak, tak jsem tu já prostě, no. Já vím, že nejsem máma, ale, ale jsem, ale se jsem prostě... aspoň teta, víš, jako tak mm. vlastně teď jsem já ten nejbližší jako člověk. No, no. Teď jsem já ten vstyčný bod jako v tom tvém životě, který já se můžeš jako chytit, víš, prostě. Mm. No, takže. To, to je jako hrozně dě... jako hezký, že se fakt o to snažíš, no. Ale samozřejmě nikdy, nikdy prostě nedokážeme Nahradit plně toho rodiče, protože rodič je rodiče jenom jeden, jako jo, hmm. ale jako snažit se o to aspoň tomu dítěti dát to nejvíc, co člověk ze sebe může dát, hmm. je asi ta nejlepší cesta hlasí se tam hodně lidí na takovouhle pozici, já, já mám třeba jako z praxe, vím, že jako moc ty vychovatelky jako moc nikdo dělat nechce. Hmm, ale ono je to asi možná spojený s tím, že jako by spousta lidí právě si zaměňuje třeba ten výchovný ústav víš, s tím dětským novým, mm -hmm. že úplně nevědí, co jako čeká. Myslí si, že tam budou jenom děti, který po to budou házet židlema a jiný takovýhle jako to, což jako neříkám, že tam jako to občas někdo takový jako není, jo, občas se ti stane, že tam prostě někdo vybuchne než by úplně házel židlema, ale prostě občas tam lítají jako slovíčka, že tě, víš, pošla do patřičných míst, mm -hmm. ale nesmíš se z toho jako posrat, Posratno. když to tak řeknu, protože prostě jako no, tak, tak co, jako no, tak, mm. víš, prostě... Takže si myslím, že se jako tady toho bojejí, že si jako ty děti nebudou umět jako srovnat v vozovkách. No a potom si myslím, že se jako když už teda se na tu pozici někdo přihlásí, tak absolutně to není člověk, který by vůbec to měl dělat, tu práci. Víš, jako, hmm. že třeba dost často to jdou jako zkusit učitelky ze školy. A uplatňují na ty děti úplně stejný jako způsob, jako to, co uplatňovali v té škole, a ono jim to jako nefunguje a oni se tomu hrozně divějí, víš, jako, že jim to nefunguje. A mm. teď jako ty jenom sedíš a říkáš si, jako vážně si na ně zkusila tuhle taktiku, tak je ti úplně jasný, že ty děti tě prostě budou do prdele, víš, jako mm. oni jako nejsou blbí prostě, jako jo. A chtějí mít fakt s tebou jako vztah typu, Oni mají hrozně rádi takový to jako, ty jsi jako moje kamarádka, víš, ale mm. jako samozřejmě to musí mít nějaký meze, jo, protože jako jo, já si s nima taky udržu takový ten vztah, víš, jako, že taková jako pohoda, ale mm -hmm. prostě když seš drzej, tak to jako úplně Sále, nefunguje, mě. jako jo, jo, víš, jo, takže to už jako to už nebudem kámošami, jako vždycky, jo, to je to v pohodě, víš, jako... Mm -hmm. Takže to, no, takže prostě si nenajdou k něm tu cestu, víš, nebo prostě mm. fakt to jako... A to neumí. je hrozně důležitý, no. To je, to je asi na tom to nejdůležitější, no. Ale musím říct, že to, že jako za tu dobu, co to dělám, tak třeba, jako moje holky, tak mi dost často říkají, že jako třeba, teď to my jsme hrozně chtěli, abyste jí byla navždy, víš, jako. A já, no tak, ale jestli, jestli to vydržím, jako <laughs> jo, tak proč ne, víš. Hmm. Takže to, anebo, nebo i ta moje malá pětiletáčka mi říká, to já budu taky teta a budeme tady spolu a budeme si chodit na kafíčka. Říkám, to víš, jo, víš prostě takže jako jsou takový hezký momenty, že opravdu hmm. tě to jako nakopne. Víš v tom, jako, že to asi děláš dobře. Protože uh -huh. kdybys to nedělal dobře, tak tě tak... ty děti tam nechtějí. No, prostě, no. Vazba, že? No a to zpětná vazba by od nich nepřicházela. Že? No, no, Že to je hrozně hezký. Martě já ti moc děkuji, že jsi přišla. A že jsi s náma sdílela tady tu realitu dětského domova. No, já jsem moc ráda, že jsi že si mi dala prostor. A ještě teda musím pozdravit ty moje. Určitě pozdrav, koho potřebují. Líbou v Unhošti, protože aby nebyly smutný teda. A tohle je vlastně první část, protože Marta sebou přivezla dva kluky, který žijou v dětském domově, a ty si teďka vezmu na rozhovor sem ke mně.